Teď už můžu právě. Tak jo, omlouvám se za technický problém. Můžeme pokračovat. Máme nejhezčí kancelář z celého poslaneckého klubu. Jsme tady 4 poslanci a blíže nespočtené množství asistentů. Tady tento náš tady tento krásný koutek je ta věžička, na které náměstí, která je vidět oknem. Vlastně je vidět z Malostranského náměstí. Technicky mi bude pomáhat Jarda. Ahoj, Jardo. Čau. Zdravím. Takže otázky a takové věci bude pomáhat. A já myslím, že můžeme rovnou začít. Tak jo. Zatím nikde žádné dotazy. Nejvíce mě překvapilo, jak hrozně málo ta sněmovna vlastně tlačí na cíl. Člověk, který přijde z biznisu, ze soukromé firmy, tak je prostě zvyklý na nějaký, jak se tomu říká anglicky, goal-oriented přístup. To tady tak úplně není. Spousta procesů je tady, řekl bych, samoučelných, některé teda být musí, ale celkově vlastně ustavování sněmovny postupuje hodně pomalu. Vezměme si, že máme 3 měsíce od voleb, některé podvýbory, třeba v rámci mého hospodářského výboru se zatím nesešly vůbec. Takže to si myslím, že je tak jako největší věc. Další zajímavá věc, co je, takže tady v tom baráku, a to si myslím, že by se dalo i nějak fyzikálně změřit, běží o dost rychleji čas než venku. Když tady ráno člověk přijde a má seznam 2-3 úkolů, které chce splnit, tak odchází večer za tmy a zjistí, že těch úkolů je 6 a z těch 2-3, který měl ráno, prostě nesplnil ani jeden. A během toho dne samozřejmě se tady neflákal, celou dobu něco dělal, někam chodil, něco zařizoval nebo s někým jednal. Takže to je taky asi věc, která mě hodně překvapila. Pokud je o samotný prostor té poslanecké sněmovny, tak jedná se o nevím, 10 nebo 11 renesančních paláců pospojovaných dohromady, ať už je to nadchody nad ulicemi nebo naopak podzemními chodbami, které vedou pod ulicí. Takže je to takový správný labirint pro všechny milovníky Harryho Pottera. Můžu říct, že je to hodně podobné bradavicím. Jsou tady různá schodiště, 2 vedle sebe, jedno kulaté, jedno obyčejné, každý vede úplně jinam, takže je to nádherný labirint. A je to hezky. Čekám na nějaký další dotaz. Zatím nemáme nic, takže... Co si představit pod pojmem hospodářský výbor? To je pěkný dotaz, děkuju. Hospodářský, respektive výbory ve sněmovně fungují jako jakési pracovní skupiny, přes které prochází legislativa. Cílem je, aby vlastně veškerou legislativu neschvalovala nebo neprojednávala se na celém fóru, vlastně na plénu sněmovny. Takže ten postup funguje tak, že vlastně zákon nebo návrh zákona sněmovní tisk přijde do takzvaného prvního čtení. Kdy se sněmovna rozhodne, jestli se tím zákonem, tou normou bude zabývat nebo ne. A pokud se rozhodne, že ano, tak ji přikáže nějakému takzvanému garančnímu výboru. Tento garanční výbor tu normu projedná, po případě k ní přijme nějaká usnesení a teprve potom to jde do druhého čtení, kde se k ní zpracovávají a kde vlastně poslanec má možnost dávat pozměňovací návrhy. Takže to jenom, abych uvedl, kde to vlastně stojí. No a hospodářský výbor, tak ten bývá jako garanční výbor
garanční výbor pro všeckou legislativu, která se týká hospodářství jako takového, což je prakticky skoro každý zákon. Hospodářský výbor má na starosti například dopravu, to je asi tak nejdůležitější, nebo jedna z největších částí. Potom kontroluje vlastně dvě existující ministerstva. Jedno z nich je ministerstvo průmyslu a obchodu a druhé je právě ministerstvo dopravy. Takže vlastně veškerou agendu, kterou řeší tyto dvě ministerstva, tak pokud je o tu legislativu, tak tu zpracovává hospodářský výbor. Kromě dopravy, kromě dopravy řeší hospodářský výbor vlastně, no, jak jsem říkal, všechno ostatní, co se týká hospodářství. Hospodářskému výboru se například zodpovídají instituce jako Státní úřad pro jadernou bezpečnost, Úřad pro ochranu hospodářské soutěže, úřad pro, který hlídá patenty, teď mi vypadlo to přesné jméno, a instituce vlastně podobné, takže zároveň jako schvaluje zprávy o jejich hospodaření a podobné věci. No ale jak říkám, meritum věci je v vyjadřování se k legislativě, která se týká hospodářství, dopravy, dále jsou tam podvýbor pro například pro inovace, podvýbor pro letectví a vesmírný program, jehož jsem také členem, podvýbor pro energetiku, což je velmi důležitá část vlastně národního hospodářství a tak dále. Tam bych asi viděl to těžiště hospodářského výboru. Dobrá, žádný další dotaz zatím nemáme. Já doufám, že jsem ho odpověděl podrobně. Pokud ne, tak než přijde další dotaz, tak ještě možná můžu pokračovat. Hospodářský výbor je počítán za jeden vlastně z nejsilnějších výborů ve sněmovně, právě vlastně hned po rozpočtovém výboru, protože vlastně se vyjadřuje ke všem, jak jsem říkal, normativům, které ovlivňují národní hospodářství. Jedná se, ano, v tomhletom případě má hospodářský výbor kontrolní funkci, v případě té legislativy je to vlastně zákonodárná, a co já doufám, a co jsme se taky s kolegy v hospodářském výboru bavili, že bychom byli rádi, kdyby ten hospodářský výbor nebyl jenom pasivně nepřijímal legislativu, která do něj proudí, ale zároveň se stavil k některým věcem aktivně, to znamená například nabízel ministerstvu nějaké koncepce po případě pomocí takzvaných doprovodných usnesení, což vlastně hospodářský výbor může sněmovně navrhovat nějaká doprovodná usnesení, které když ta sněmovna potom schválí, tak je pro dané ministerstvo závazná. Takže v tomhletom směru by mohl být i jaksi aktivní a mohl nějaké svoje představy jakoby prodávat dál z té legislativy do té exekutivy. To bylo k tomu druhému dotazu. Třetí dotaz, co říkáš na pravidelné cesty z Ostravy? Vzhledem k tomu, že jsem asi tak před 2 hodinami z Ostravy právě přijel, takže to mám to v čerstvé paměti, já si na tu dopravu úplně stěžovat nemůžu. Jezdím tedy zásadně vlaky, jako je Pendolino, čistě jenom z toho důvodu, že cesta je rychlá, pohodlná a co je důležité, po celou dobu funguje internet, funguje Wi-Fi, takže se po celé ty 3,5 hodiny nebo 3 hodiny, které jedu, tak vlastně můžu pracovat. Což je pro mě hodně důležité. Když jsem několikrát zkoušel jet vlakem nižší třídy, tak ono to třeba nestojí tolik peněz, ale člověk nemá možnost si otevřít notebook a už vůbec nemá možnost jít na internet, protože prostě ta Wi-Fi v těch ostatních vlacích, jako jsou Expressy, Intercity, příliš nefunguje. Vlakem, autem, přestože auto mám, tak se autem příliš nepohybuju, moc ho nepoužívám. Oproti cestám mezi Prahou a Ostravou, které jsem absolvoval během svého studia, to byly roky asi 2003 až 2010, 2009, tak nějak, spíš 8, tak se vlastně kvalita té cesty obrovským způsobem zvýšila. V té době
té době se vlastně budoval ten železniční koridor, takže vlaky mezi Prahou a Ostravou v podstatě spíš více stály, než jezdily. Oproti tomu si myslím, že tady nastal ten generační zlom. Teď jsme oproti tomu, jak se jezdilo před 10 lety, dneska jsme skoro v Japonsku. No, byly to vlastně dvě věci, z toho třetí mi utekla, protože dnes jsme měli mít mediální školení, to se odehrává tady za dveřmi, kde se vlastně poslanci cvičí v mediálních výstupech, takže to je věc, na které právě i například díky dnešnímu vysílání nejsem, ale měli jsme schůzku s lidmi z hospodářské komory, kteří se nám snažili prezentovat nějakou svoji vizi informačního systému pro podnikatele, který vypadá zajímavě, jsou tam některá úskalí, ale celkově se s tím dá souhlasit, takže byla to schůzka s hospodářskou komorou, no a teď před chvílí mi skončila schůzka s paní novinářkou z Lidových novin, kde jsme se bavili o dopravě, konkrétně o tématu, které teď rezonuje hodně, a to je železniční uzel Brno, no a potom také agenda, kterou teď řešíme hodně, a to je zrychlení výstavby dopravní infrastruktury. Věc, na které teď hodně pracuje ministerstvo dopravy. Poslanecká sněmovna ze svého středu volí vlastně tři typy orgánů. Jedním z nich jsou výbory, to je právě ten hospodářský výbor, poté jsou komise a posledním typem orgánů jsou takzvané stálé delegace. No a jedna z těch stálých delegací je stálá delegace při Meziparlamentní unii, což je vlastně taková zajímavá organizace. Já tomu říkám, že je to vlastně taková starší sestra OSN, protože ta organizace vznikla v roce 1889. Znamená to, že má skoro 130 let, přičemž OSN je podstatně mladší. A tahle ta organizace združuje parlamenty světových zemí, demokratické parlamenty, a mezi nimi vlastně zprostředkovává dialog a předává nějaké know-how. Takže stojí to vlastně na oficiálních návštěvách mezi různými parlamenty, ať už vlastně naše delegace, že by jezdila někam, po případě jiná delegace k nám. No a podporuje se, jak říkám, dialog mezi parlamenty a zprostředkovává se nějaké know-how. Také se tam přijímají různé rezoluce. Meziparlamentní unie má mimochodem statut stálého pozorovatele při OSN, takže členové stále delegace jezdí hodně do OSN podílet se vlastně na nějakých debatách a přijímání rezolucí. Vidím tady otázku. Brněnské nádraží bude rozhodovat ministerstvo dopravy a jestli je nějaká šance do rozhodování zasáhnout. To je poměrně těžká věc, protože poslanecká sněmovna je především legislativní orgán, přičemž rozhodnutí o výstavbě nádraží je exekutivní záležitost, takže jakási možnost ovlivnit výsledek tady je, ale není to na úrovni o tom, že by o tom rozhodoval podvýbor pro dopravu, jde spíše o možnost působit nějakým způsobem na ministerstvo dopravy, nebo například pomocí těch doprovodných usnesení to ministerstvo nějakým způsobem orientovat tím směrem, kam chce ta legislativa, ale není to žádný přímý nástroj. Přímo bude rozhodovat právě ministerstvo dopravy, potažmo správa železniční dopravní cesty, která vlastně celou investici připravuje, která to je vlastně organizace pod ministerstvem dopravy. Takže nějakým způsobem možnost do budoucí podoby brněnského nádraží zasáhnout máme, ale je to spíše na úrovni právě doporučení a konzultací. Hromadná nehoda, tak jo, další otázka, hloupá údajně, není hloupá žádná, ale hromadná nehoda kamionu na Vysočině minulý týden, proč se nevyužívá více doprava drahou, dá se tomu nějak pomoci? To je určitě legitimní otázka, proč se málo jezdí drahou. Já bych řekl, že největší problém, který teďka Česká železnice vlastně řeší, je kapacita.
Protože například během dne je veškerá kapacita na těch hlavních tazích, ať už se bavíme na trase třeba Praha, Kolín, Pardubice a dál Česká Třebová, Olomouc, Ostrava, tak ta kapacita už je úplně na své hranici. V podstatě se dá říct, že už tam přes den nemůžeme vypustit ani jeden další nový vlak, aniž by se, aby se tam vůbec vešel. Tudíž veškerá nákladní doprava, která vlastně přes české železnice jezdí, může jezdit v podstatě pouze v noci. Jestli se tomu dá nějak pomoct? No, dá se tomu pomoct. Je možná, že už jste zaslechli, je to téma, které tady rezonovalo minulý rok, to znamená v roce 2017, a to je stavba vysokorychlostních železnic, vysokorychlostních tratí. Vzhledem k tomu, že ty rychlé tratě z podstaty, aby se po nich mohlo jezdit skutečně rychle, musí vést vlastně v novém trasování, nemůžou využívat vlastně stávajících železničních tras, musí se stavět vlastně znovu. Tak tyto existence těchto rychlých spojení, až to jednou teda bude, tak vyřeší problém, odlehčí kapacitu, pokud jde o tu osobní přepravu té tradiční sítě, a vlastně bude možné tímto tu kapacitu navýšit. Ale do té doby prostě dlouho jsme ty dráhy zanedbávali v tom smyslu, že aktuálně se tam další nákladní vlaky, nechci říkat nevejdou, ale prostě je to obtížné a nová spojení by byla potřeba. Pokud je o ta, vzhledem k tomu, že není žádná další otázka, nebo máme něco? Povídej. No, na to je možná trošku brzo, zatím se tady v podstatě, abych se přiznal, stále rozkoukáváme a snažíme se zapojit do vlastně té legislativy, která se na nás teďka valí. Ale pokud je o regionální témata, tak podařilo se nám prosadit vyšetřovací komisi k OKD, což je věc, která taky možná už rezonovala. Je o ní vědět. Takže to je určitě věc, která se s naším regionem jako bytostně pojí. Další věc, kterou řešíme, je životní prostředí, konkrétně teda kvalita ovzduší. Tam nedávná kauza, která asi až tolik mediálního zájmu nepobrala, jsou Ostravské laguny, což je ekologická katastrofa možná největší v republice, kterou se nedaří už desítky let odstranit, přestože do toho stát investuje poměrně značné prostředky. Takže tady máme připravený jakýsi podnět na Českou inspekci životního prostředí a určitě v této věci chceme postupně interpelovat ministra životního prostředí. Z těch regionálních témat si myslím, že dalším takovým tématem, které jsme tady naťukli, ovšem neřeší se nějak procesně ani legislativně, je například stavba nové vědecké knihovny v Ostravě, takzvané Černé kostky. To je taky projekt, který na svou realizaci čeká už 15 let. Tento konkrétní projekt, jinak knihovna samotná vědecká, je ve svých provizorních prostorech v Ostravské radnici umístěna od roku 1953. Měla tam být původně snad na 10 let, teď už je tam 70. Takže to je taky dluh, který bychom rádi tady v těch možnostech, které legislativec má, nějakým způsobem potlačili. Takže to jsou regionální témata, kterým se teďka věnujeme. Konec konců i ta doprava, kterou vlastně hlavně řeším, tak to je taky záležitost, která se Ostravského a Moravskoslezského kraje týká velmi. Zatím žádnou další otázku nemáme, tak já opravím tadyhle vysílání na Mamblu, které se nám zavřelo. Máme něco dál? Vidím, tohle to je vánoční dárek od pana Vondráčka, od předsedy poslanecké sněmovny. Je to takový krásný, asi není vidět, lvíček.
Ano, máme tu nový dotaz. Už přes 20 let je na papíře rychlostní silnice z Turnova na Hradec. Jízda po stávající trase skrz malé obce je děs. Bude to na stole? Já se teď přiznám, že konkrétně o této stavbě nevím. Nicméně, pokud je o zrychlení výstavby dopravní infrastruktury, tak to je jedno z témat, na kterém teďka pracujeme hodně. Ministerstvo dopravy chystá zákon, respektive ono chystalo několik zákonů. Jedním z velkých zákonů, které chystá, je tzv. Zákon o liniových stavbách, což jsou právě silnice a železnice. A smyslem tohoto zákona je právě nějakým způsobem systematicky podchytit stavbu těchto liniových staveb. A konkrétně teda zákon o liniových stavbách ministerstvo dopravy teď aktuálně ho neřeší, ale přišlo s jiným zákonem, s takovým jednodušším zákonem, který by měl dopomoci zrychlení výstavby těchto staveb pomocí několika instrumentů. Jsou to instrumenty, kterými se ministerstvo dopravy inspirovalo v Německu, a jedná se o takzvanou předběžnou držbu a potom o vlastně vymezení těch velkých důležitých staveb, na které by se tato předběžná držba používala. Já nevím, jestli to mám nějakým způsobem přiblížit, ale předběžná držba je koncept, jak říkám, je to převzato z německého práva a jeho podstatou je vlastně, že stavba může vznikat už ve chvíli, kdy ještě nejsou vyřešeny spory o pozemky. To znamená typicky ve chvíli, kdy už je stavba připravená, prošla samozřejmě veškerým schvalovacím procesem, je hotová EIA, je hotová studie proveditelnosti, je hotový projekt, tak tento zákon má pomoci vlastně s výkupem pozemků. Idea je taková, že pokud nedojde k domluvě na výkupu pozemku, nastoupí tento institut předběžné držby, který umožňuje vlastně investorovi, v tomto případě, pokud se jedná o R10, tak by to bylo samozřejmě ředitelství silnic a dálnic, tak jim umožní začít tu stavbu realizovat ještě v době, kdy vlastně ten pozemek je v majetku toho původního člověka nebo firmy. Ale prostě může už se začít stavět s tím, že vlastnické právo se řeší jakoby paralelně s tím. Změna oproti současnému stavu je, že vlastně teď se majetkový poměr musí vypořádat jakoby ještě před stavbou a teprve potom může stavba začít. Tak tady tenhle ten koncept v rámci urychlení počítá s možností začít stavět ještě ve chvíli, kdy vlastně pozemek není ve vlastnictví investora. K tomu se samozřejmě váže několik komplikací. My Piráti velmi, velmi dbáme na to, aby v tom zákoně byly dodržené tytéž, jak bych to řekl, ochranné principy a nějaké záruky, které jsou součástí toho německého zákona. Idea je taková, že prostě pokud stát řekne, tady vám sebereme pozemek, tak aby řekl i to B a řekl, OK, když vám ho sebereme, tak ovšem vy budete mít stále nárok na tohle, máte takovýhle statut, soud rozhodne, já nevím, v nějaké zkrácené lhůtě nebo podobně, zkrátka, aby člověk nebyl vydán na pospas vlastně soudům bez nějaké zvláštní ochrany a musel se potom soudit vlastně jakoby každý zvlášť, možná po každé s jiným výsledkem, případ od případu. Takže tento zákon po tom německém vzoru celkem jako Piráti podporujeme, ovšem pouze za podmínky, že budou dobře nastavená ty záruky. Tolik asi k té stavbě. Jinak pokud je o tu R10, respektive stavby, na které se tady toto nařízení bude vztahovat, tak ty stavby jsou vyjmenované v takzvaném plánu potřeb a ten plán potřeb bude vlastně přílohou toho zákona. Takže tenhle institut nepůjde použít pro veškeré stavby dopravní liniové, které se na našem území budou stavět, ale v podstatě pouze o množinu nějakých velmi důležitých, klíčových, řekněme, staveb. To je vlastně k těm. Doufám, že jsem na to nějakým způsobem odpověděl. Kdybych měl o trošku více času, mohu do toho plánu potřeb nahlédnout, jestli se tam silnice R10 objevuje nebo ne.
Zatím žádnou další otázku nevidím. Máme zase nějakou odlehčující? To se možná pojí s jedním z mých dalších angažmá. Zatím jsme mluvili jenom o tom hospodářském výboru a o té dopravě, ale měl bych být, nebo respektive jsem členem i podvýboru pro kulturu, což je podvýbor, který řeší v podstatě, ten název je celkem self-explaining, řeší záležitosti týkající se kultury. No a pokud je o kdybych si měl představit nějaký pěkný průnik, který má kultura s dopravou, tak třeba budovy železničního nádraží jsou naprosto krásný příklad architektury, která tady vzniká přes 130, možná 150 let. Každá budova měla jiný účel, je postavena na jiném místě, v jiné době, v jiném stylu. A já to považuji za obrovské národní bohatství a myslím si, že by bylo velmi vhodné s těmito budovami železničních nádraží v celé republice nějakým způsobem pracovat koncepčně, buď v rámci nějakého jednotného programu na záchranu, nebo například zmapování, popřípadě vydání nějakého sborníku nebo nějaké knihy mapující buď všechny, nebo jenom některé zajímavé budovy železničních nádraží u nás. Ale myslím si, že je to téma, které by mohlo být zajímavé a z hlediska toho kulturního dědictví je hodně, hodně důležité. Mám tam otázku, ale jestli budeme chtít ještě pokračovat. Vítkovické nádraží, já to možná přiblížím našim divákům, posluchačům. Vítkovické nádraží je železniční nádraží v Ostravě Vítkovicích. Je to podle mého názoru asi nejkrásnější budova postavená v takzvaném bruselském stylu. Kromě toho k té budově mám i nějaký osobní vztah, protože jsem bydlel nedaleko odtamtud a v dětství a v mládí mě tam děda vodil za ruku koukat se na vláčky, takže i z tohoto pohledu mám k té budově velmi blízko. Nicméně ta budova má velmi pohnutý osud vzhledem k tomu, že se jedná o poválečnou architekturu 60. let. Tak na to se většinová společnost kouká, řekněme, skrz prsty, protože prostě není to konopiště. Není to kamenná stavba stará 150-200 let, takže průměrný nebo většinový občan v ní ty stavební kvality příliš nevidí. Pro mě je to opravdu velmi cenná stavba, jak říkám, srdcová stavba. Ten její osud byl takový, že už byla jednu dobu prohlášena dokonce za kulturní památku, jenomže tehdejší ministr Bester asi po 20 dnech tu památkovou ochranu zrušil, takže momentálně budova chráněna není a asi drží zápis v nějaké české Guinnessové, smutný zápis v české Guinnessové knize rekordu jako stavba, která byla kulturní památkou rekordně krátkou dobu. Mým cílem samozřejmě by bylo v ideálním případě z Vítkovického nádraží kulturní památku udělat a nějakým způsobem ji potom hodně a citlivě využít k účelům, protože je to velká stavba a proto nádraží už není tolik potřeba využít k občanské, v nějakým ostatním občanské vybavenosti. Může tam být služebna městské policie, pošta, v podstatě najít inspiraci na západě nebo v jiných městech. Je to komunální téma. Já se vrátím tady k otazu. Jestli tohle bude stavět, ale daň z nemovitosti. Uvažujeme, že by mohla být i nástrojem proti chátrání staveb. Díky za odpovědi. Pokud je o daň z nemovitosti, tak nevím, jestli nenazval bych to daní z nemovitosti, ale ve většině nebo v civilizovaných západních zemích existují ve městě instituty, kdy mohou například v případě, že jsou dlouhodobě prázdná a majitel necítí nějakou silnou potřebu je pronajmout, protože to prostě pro něj z nějakého důvodu nemusí být výhodné,
ve smyslu toho, že by s tím měl více problémů, než kolik z toho dostane peněz, tak na Západě existují koncepty nějakých městských daní, neřeknu teď přesně ten odborný název, kdy může město jakýmsi způsobem finančně penalizovat majitele prázdných prostorů v centru města, jako jakousi negativní daň, nebo spíše, no, to je spíše pozitivní daň, kdy vlastně prázdné prostory se tímhle způsobem prodražují a majitel je motivován vlastně k jejich pronajmutí. Tohle to je třeba v Ostravě problém docela velký, protože po stavbě velkého nákupního centra Karolína se v podstatě celé centrum vylidnilo a člověk si tam připadal jako v poválečném městě, kdy chodil by celé ulice prázdné, bez obchodů, prázdné výlohy. Takže tohle je koncept, který si myslím, že by mohl být zase citlivě a opatrně aplikovatelný i na naše podmínky. Samozřejmě je tam vlastně podobný problém, jako je s tím zákonem o zrychlení výstavby dopravní infrastruktury, o kterém jsem mluvil před chvílí. Je to nástroj, který dáme tomu státu, ale je potřeba zajistit, aby se ten stát nechoval neurvale, jako to už několikrát nebo možná ve většině případů předvádí. Takže nesmí se to stát nástrojem jako jakési šikany majitelů objektů od města, což jsou vlastně sousedé, když se to tak vezme. Dotaz od Vítka. Já bych se rád zeptal, kterou dekorativní sošku máš nejraději ve své kanceláři v Poslanecké sněmovně a proč je to zrovna Krakonoš? Aby jsme věděli, o čem mluvíme, tak se můžeme přesunout. Tady u tohoto stolu sedí Vítek a jako dekorativní sošku na okně máme tadyhle Je to moje nejoblíbenější výzdoba v našem kanceláři právě z toho důvodu, že je jediná. Pokud je o ostatní umělecká díla, tak spoustu krásný je skutečně tento renesanční malovaný strop, který je vidět, kromě toho máme v kanceláři spoustu zajímavých obrazů. Nevím, nepřišel jsem na to. Takže tolik odpověď na Vítkovou otázku. Pirátský, samozřejmě. Pokud mluvíme o klubech jako o poslaneckých klubech, kromě toho, jak už jsem říkal, že ta poslanecká sněmovna je takovým pěkným labyrintem a takovým pěkným bludištěm, tak vzhledem k tomu, že se jedná skutečně o desítku renesančních paláců pospojovaných dohromady, tak je tady spousta zákoutí pracuje tady k zhruba 1000 lidí a pro těch 1000 lidí tady existuje několik restaurací a klubů. A to bude asi ta otázka, kam si mířil, protože těch klubů, které tady plní účel nějakých jednak restauračních zařízení, ale taky zařízení, kde si člověk může zarelaxovat, odpočinout třeba u sklenky vína, tak těch je tady několik a mým nejoblíbenějším je klub číslo 5. No. Vzhledem k tomu, že jsem tady dlouho bydlel po hotelích v okolí, tak mi nezbylo, než jsem teda si pronajal byt, tak mi nezbylo, než se hodně stravovat tady v Poslanecké sněmovně, a to jako skutečně od snídaně přes oběd až po večeři. Myslím si, že mám celkem poctivě prochozený ty restaurace všecky. A co k tomu říct? Nejlepší relax, nejlepší posezení je v klubu číslo 5. Velmi dobře vaří v restauraci číslo 1 nebo v kavárně, která nese název Demokracie. Ještě něco jsem tady k tomu chtěl říct. Pro všechny, no to si vlastně necháme na konec. Máme ještě nějaký další? Mm-hmm.
Já můžu teda povídat ještě, co tady ve sněmovně budu dělat dál. Zmínil jsem hospodářský výbor, zmínil jsem jeho podvýbory, to znamená letecká doprava, vesmírný program, inovace, energetika a tak dále. Kromě těchto angažmá jsem ještě členem volební komise. Volební komise je orgán, který se zabývá volbami v poslanecké sněmovně. Ve chvíli, kdy se volí třeba předseda poslanecké sněmovny nebo místopředsedové, tak je to vlastně volba, která je hrozně podobná tomu, jak volíme do poslanecké sněmovny. Máme tady plentu, je tady volební komise, vydávají se volební lístky, jsou tady urny, do kterých se potom háží výsledky. Přinesl bys prosím tě pro ukázku tamhle ten žlutý volební. Takže volební komise dělá to, že tyto volby pro poslance organizuje a zajišťuje a počítá potom výsledky, které se předají dál o vedení poslanecké sněmovny. Tady tohleto je nepoužitý hlasovací lístek z volby předsedy komise pro hlídání generální inspekce ozbrojených sborů. Piráti pro pana Ondráčka nehlasovali ani v jednom případě a jako důkaz jsme si chovali volební lístek. Takže tohle je vlastně klasický volební lístek, který se potom háže do urny a volební komise je počítá a na základě toho jsou potom volení členové, to respektive předsedové těch orgánů v poslanecké sněmovně. Tolik k volební komisi. Mám tady otázku, jak se kamarádíte se starosty. Starostové a nezávislí, to je, myslím, klub, ke kterému máme tak nějak nejblíže. Myslím si, že spolupracujeme na spoustě věcí, respektive začínáme spolupracovat. Chystáme se stanem například společný postup právě v otázce nového památkového zákona, který se bude v tomto volebním období předkládat a přijímat. Takže tam si myslím, že ta spolupráce bude vhodná a produktivní. Takže já mám jako z poslaneckých klubů, kromě Pirátů, mám nejraději právě starosty a nezávislé. Kromě činnosti v komisi volební, jsem také členem komise pro kontrolu činnosti bezpečnostní informační služby. Potom bohužel z principu nemůžu vůbec nic říkat. Tam jsem vázán mlčenlivostí. Kromě této komise pro kontrolu BISKY jsem za pirátský poslanecký klub zodpovědný za legislativu týkající se protikorupčních opatření. Mám na starosti ten bod, pod který jsou zařazeny veškeré protikorupční opatření, takže v tomhle tom koordinuju nějakou činnost. Chtěl bych teďka během příštího měsíce až dvou předložit zákon o ochraně oznamovatelů protiprávního jednání, takzvaný zákon o whistleblowingu. Bude se jednat pravděpodobně o verzi, kterou už zpracovával náš senátor Libor Michálek a snažil se ji předložit v Senátu, tam to neprošlo, tak doufejme, že na půdě poslanecké sněmovny budeme o něco úspěšnější. Bude to vyžadovat jednání s ostatními kluby, vyřešit nějaké sporné teze na tom zákonu a potom jej předložit. V rámci tady této povinnosti jsem byl pozván, můžu zase ukázat dopis. Tohle je dopis předsedy poslanecké sněmovny pana Vondráčka, kdy vlastně on vytváří nebo organizuje jakousi skupinu poslanců, která bude právě posuzovat legislativu z hlediska protikorupčních opatření, takže ta se zatím ještě nesešla, ale předpokládám, že to bude skupina složená samozřejmě zase ze zástupců všech politických stran, která bude nějakým způsobem hodnotit zákony vlastně z hlediska toho, jakým způsobem mají ten protikorupční vliv vlastně ještě předtím, než půjdou na jednání na sněmovny. Takže to si myslím, že už jsem teďka asi vyjmenoval skutečně veškeré činnosti a orgány, které mám tady k
Pirátské straně a vlastně v poslanecké sněmovně na starosti. Je toho docela dost. Nevím, jestli jsem si toho neukousil trošku moc, tak uvidíme. To je dobrá otázka. Já nevím, jestli bylo slyšet, jestli jsem teď častěji v Praze nebo v Ostravě. Plánoval jsem si to, že bych tak nějak trávil polovinu času tady nebo tam. Dokonce hned týden po zvolení jsem dokonce měl takové roupy, že bych zůstal na nějaký miniaturní úvazek zaměstnán ve svém původním zaměstnání, abych nestratil kontakt vlastně s tím IT, protože to je oblast, která se vyvíjí velice rychle a 4 roky mimo znamená, že mi může absolutně ujet vlak. Nicméně hned po prvním týdnu jsem tuhle tu snahu vzdal, prostě z časových důvodů to vůbec není možné stíhat. No a ten poměr, jak moc jsem přítomen v Praze nebo v Ostravě, tak je to zhruba tak 95% Praha a 5% vlastně ten region, za který jsem byl zvolen, to znamená Moravskoslezský kraj. Je to vychýlené úplně jako směrem, který jsem tak nečekal. Ale té práce tady je fakt hodně, každý den nějaké schůzky, rozhovory, jednání, spousta čtení. Takže prostě jsem v Praze. To bych mohl taky říct, to je vlastně zajímavá informace. Sněmovna pracuje v takzvaných 6-týdenních cyklech. Tyhle ty cykly, první dva týdny jsou takzvané sněmovní, nebo ano, no, asi jo. Nevím, jak se jim říká sněmovní týdny. A to jsou 2 týdny, po které zasedá poslanecká sněmovna. Když se vlastně ráno sejdeme a řeší se ty zákony, to je vlastně to, co je vidět v televizi. A to je mimochodem to, co si lidé myslí, že je asi hlavní náplní nebo jedinou náplní toho poslance. Tak tady se jedná se o 2 týdny. Další 2 týdny jsou týdny výborové. To jsou vlastně týdny, kdy se scházejí tyhle ty výbory, třeba ten hospodářský výbor, a projednávají tu legislativu, která buď teče z vlády, nebo od jednotlivých poslanců, nebo respektive od každého, kdo má možnost předložit zákon do poslanecké sněmovny, což je mimochodem třeba i zastupitelstvo vyššího územně správního celku neboli kraje. Tohle trvá 2 týdny, potom je 1 týden takzvaný poslanecký, pak je variabilní týden. Ten variabilní týden, to je taková vycpávka, ten 5. týden je variabilní, je to taková vycpávka, to znamená, že do něho se dost pravděpodobně nacpe to, co se někam nevyšlo. To znamená, že pokud má poslanecká sněmovna to plénum hodně práce a vzhledem k tomu, že se tam třeba bavíme o vydávání poslanců a premiéru k trestnímu stíhání, to znamená, že ta skutečná práce stojí, tím pádem si umím představit, že v rámci toho variabilního týdne bude zasedat poslanecká sněmovna, aby doplnila ty resty, které v rámci toho normálního času nesplnila. No a poslední týden je takzvaný poslanecký a to je ten, co se asi bude všem líbit nejvíce, to je ten týden, který má poslanec strávit ve svém regionu. Z těchto důvodů mají poslanci k dispozici, můžou si zařídit regionální kanceláře a být tam vlastně k dispozici občanům toho regionu, toho místa. A po tomto 6. týdnu se vlastně celý ten cyklus opakuje. Takže to je tak. Ano, pracuje se tady celý týden od úterý do čtvrtka. Piráti jsou živým důkazem toho, že se pracuje i v pondělí a kolikrát i o víkendu. Myslím si, že jestli z nás tady zaměstnanci byli nejvíce z něčeho v šoku, tak je to z toho, že Piráti tady v té poslanecké sněmovně tráví čas pořád. Přes soboty a neděle tady pořádáme nějaké konference, bylo tady schůze PPI, což je Pirate Party International. Tento víkend se tady, pokud jim řešili komunální volby, komunální volby byly zvlášť, nicméně byla tady schůzka lidí, kteří řešili technické systémy strany. Takže se tady scházíme i o víkendech, Piráti jsou tady od pondělí do pátku, minimálně určitě. Zářným důkazem je toho dnešek, kdy jsme vlastně měli
podmediální školení přes ty mé schůzky, které jsem popisoval vlastně v úvodu. A v pátek tady míváme taky schůzky, ať už klub, nebo je to schůzka takzvaného upgrade týmu. To je vlastně další věc, kterou ještě řeším. To je takzvaný upgrade tým, ten se netýká poslanecké sněmovny, týká se to Pirátské strany jako takové. A cílem tohoto upgrade týmu je, teďka potom, co jsme se stali parlamentní stranou, tak vlastně tu stranu, která byla 8 let, založena na principu dobrovolnictví, a to my dva s Jardou pamatujeme dobře, protože jak Jarda, tak já jsme vlastně v Pirátské straně, nebo v Pirátské straně úplně od jejího začátku. To znamená, ještě z doby před ustavujícím fórem, tak jsme měli možnost vlastně, což je duben 2009, tak jsme měli možnost si to vlastně projít úplně celé. No a úkolem tohoto upgrade týmu je vlastně z té dobrovolnické struktury, která je podobná tomu Hejnu spíše, udělat takový poloprofesionální nástroj. Je to hodně citlivé téma, protože prostě musíme jít na to velmi opatrně, nemůžeme si dovolit zahodit všecko to, co tady vlastně doteďka nějakým způsobem fungovalo, a udělat z toho čistě profesionální organizaci, nějaký korporát. To si myslím, že by se nám nelíbilo nikomu a že to vlastně ani nikdo nechce. Nicméně nutné, jistá profesionalizace nutná je. A to je právě úkolem tohoto upgrade týmu. Takže to je ještě další věc, ve které se nějakým způsobem angažuju a kolem které se motám. Zasedání nebo schůze tady tohoto týmu bývají většinou páteční večery. Takže zatímco 180 poslanců ve čtvrtek večer jede domů, tak těch 20 pirátských tady zůstává v pátek do večera a v pondělí ráno už je zase zpátky na značkách. Baví mě to. Oproti IT, které bylo super, a mému původnímu zaměstnání, které bylo fakt strašně fajn, je to jiný, ale člověk má možnost svou prací daleko více ovlivnit vlastně tu společnost, kam směřuje a podle jakých nějakých základních principů se bude řídit, daleko víc než jako ajťák, který programuje nějaké informační systémy. Negativní zkušenost pro mě, nebo negativa to samozřejmě má jako všecko. Pro mě velkým negativem bylo, že se mi úplně změnil, v podstatě se mi převrátil život z hůru nohama a nejvíce to odnesl sport, kde jsem předtím sportoval prakticky každý den, ať už to byly posilování, ať už to byly nějaké kardiotréninky, ať už to byl třeba box, tohleto vlastně všecko od zvolení šlo pryč a do doby, než si to tady nějakým způsobem sedne a než si tady najdu v Praze podobné aktivity, tak vlastně od té chvíle jsem přestal sportovat, přestal jsem se stravovat tak, jak jsem byl zvyklý a už je to poznat, není to dobrý ani z hlediska toho, že už musím třeba kupovat, nechci říkat vrtat dírky do pásku, to ještě ne, ale prostě musím to zohlednit, zase se nějakým způsobem začít chovat. Je tady dotaz, co na to rodina. Vzhledem k tomu, že já osobně žádnou rodinu nemám, respektive mám rodiče, mám bratra, ale nemám manželku, vlastně ani přítelkyni, takže v tomhletom si můžu dovolit, nikdo z nejbližšího okolí takhle tím netrpí. Tím, co teď dělám a jak to dělám a jak přejíždím. Takže v tomhletom je to v podstatě dobrý. Pokud na tom... Prosím? Kolegové už to mají horší, ti, co mají rodinu, nebo ti, co mají přítelkyně, tak ti to snáší daleko hůř, protože kromě těch problémů, které mají tady v práci, ještě musí čelit výtkám za nedostatek pozornosti. No, to říkám, to je věc, která mě se netýká,
nechci říkat Bohu dík, protože to není pravda. Jak to mám s volným časem? Volný čas nemám. Od zvolení poslancem prostě nemám volný čas. Měl jsem jeden volný víkend, kdy jsem skutečně nedělal nic, že bych nečetl žádný zákon nebo nepsal nějaké vyjádření nebo něco. Nestíhám ani mediálně nějakým způsobem prosazovat vlastně to, co dělám. Tohle video je jedna z mála možností, jak vlastně můžu prezentovat to, co dělám. Rozjel jsem si osobní web, ale prostě psát na něj, v případě psát nějaké statusy, v tomhle to mám velké rezervy a musím na tom teďka zapracovat prioritně, protože u politika platí, že není nebo je stejně důležité jako to, co udělá, jako to, jakým způsobem to vlastně zvolá do světa. A říkám, v této oblasti mám značné rezervy. Naštěstí mám dvě šikovné asistentky, které mi s tím velkým způsobem pomáhají. No. Tak uvidíme. To bych... Já si to s tím pánem vyřídím potom osobně. No. Ano, máme posledních 5 minut. Já už jsem asi z toho, co se tady děje a z toho, jakým způsobem to tady funguje, řekl všechno, co můžu. Jinak samozřejmě všichni Piráti, naši podporovatelé, já myslím, že už to šlo veřejně. Všichni máte možnost nás tady v kancelářích navštívit. Náš koncept otevřené sněmovny se nám zatím nedaří prosadit jakoby na půdě celé té sněmovny. Nicméně náš klub se snaží být otevřený úplně maximálně veřejnosti, příznivcům, podporovatelům a spolustraníkům. Takže kdo bude mít chuť a zájem, tak určitě máte možnost se tady za námi přijít podívat. Přijďte se podívat do Bradavic, je to tu fakt pěkný. Jak bojovat se syndromem vyhoření? Syndrom vyhoření se mě zatím netýká, ten se týká lidí, které nebaví to, co dělají, bych řekl. My jsme do toho zatím jako skutečně zažraní a prostě máme tam ten tah na bránu, máme ten cíl a víme, za čím jdeme, takže zatím si myslím, že se nás syndrom vyhoření netýká. A přijde, jestli přijde, tak to bude v době, kdy mě ta práce přestane bavit. A ve chvíli, kdy mě ta práce přestane bavit, tak už bych spíše přemýšlel nad tím, jestli má cenu ji vůbec vykonávat dál. Ale to bych tady vůbec nechtěl rozvádět, zatím to vůbec není na pořadu dne a já doufám, že ani nebude. OK, už se nám to začínají lidé rozbíhat, tak já bych ještě poslední věc, můžeš to pravit. Dneska je zvláštní den. Pro mě tedy, protože kromě toho, že máme dneska vysílání s poslancem, tak já mám dneska narození. Takže na konci vlastně našeho vysílání bych vám rád připil materiálem Kryselné Kuntušovka společně s Jardou. Tak nám přejte, ať tady vydržíme, ať se nám daří, ať neuděláme hlavně žádnou botu. A ať to neposereme. Děkuju. Na zdraví. Kontušovka, já nevím, má se mu to rozebírat. S Jardou jsme se velmi často scházeli v Ostravě v absintovém klubu Les a tam nejlepší politické debaty a veškeré komunální volby a všechno, co jsme dělali, tak vlastně se řešilo nad sklenkou kontušovky, tak dneska máme takové pokračování nebo navázání, no, jak to říct. Tak já vám všem děkuji za pozornost a těším se příští týden na poslanecký kancel s někým jiným. No a až se otočí všech 22 lidí, tak se zase uvidíme. Díky, pěkný večer a mějte se hezky. Ahoj.